Dobrý večer, vážení přáteli. Zdravím vás tentokrát z metropole Severní Moravy, odkud budete sledovat záznam pořadí už 20. setkání umělců staršího data na Rodném listě. Kavárničku dříve narozených. To je přednes, co? Co pak přednes, to je krásný, to jo, ale vás v něm jaksi postrádám. Dobrý večer, vážení a milí. Samozřejmě, že jste všichni poznali, že to nebyl hlas pana Vrchního, ale že? Počkejte, počkejte, já jsem si ten fór vymyslel, já si ho taky dokončím. Dovolte mi tedy ještě jednou, abych vás co nejsrdečněji přivítal. To byla vaše práce, co? To jste mi nemusel dělat. Vážení přátelé, ten hlas, který mi teď právě uletěl, tak ten pochopitelně všichni velice dobře znáte, protože vás celá dlouhá léta provází velkým reviálním pořadem Ein Kessel Buntes a jeho majitele, tedy majitele toho hlasu, nikoli v toho pořadu, přivítáme dnes mezi námi. Dovolte mi, abych přivítal komentátora rozhlasového i televizního, šéf režiséra slovesné edice vydavatelství Suprafon a pozor Ostraváci, bývalého ostravského herce pana Jiřího Šrámka. Dobrý večer. Dobrý večer, naše exportní kafičko. Děkuji za kafičko i za přivítání. Pane Šrámku, vy jste v Ostravě snad přímo začínal? Ne, i když to bylo moje nejdelší divadelní angažmá, pokud jsem byl ještě divadlu věrný, a nejkrásnější, tady jsem byl nejradši. To byly nejhezčí léta z těch minulých 50. Mimochodem teď, právě kdy natáčíme, tak je to 50 let, co jsem přijel hostovat do Ostravy. Já jsem začínal vlastně na škole. Já měl to štěstí, že jsem studoval na Gimplu, první státní reálné gymnázium na Vinohradech ve Slovenské ulici. Na Gimplu, který měl takový zvláštní půvab. To mělo několik škol v Praze. To byla třeba před naší generací, to byla Křemencárna. Že tam se najednou objevili Voskovec, Werlich, Träger a řada jiných lidí ještě, kteří potom znamenali mnoho v kultuře. Tím nechci říct, že co jsme taky my, to chraň Bůh. Ale u nás na škole se najednou za těch 8 let vyvrbila taková skupina, to byl především Vašiček Voska, vynikající herec později, že ano. Jirka Pinkas, kapelník velkého formátu, že šéf Brněnské filharmonie, divadla, jestli ještě není v penzi už. Jirka Jirouš, kapelník Národního divadla a řada dalších jmen, mohl bych jich jmenovat, autoři dnešní, velmi známí, Dalík, Daněk a tak dále. Ti všichni byli z naší školy a vlastně to byla přesah tak jedné generace. Maturovali jsme, skončili jsme prakticky bohužel s první republikou. No, přišli Němci, zavřeli vysoké školy a pro nás najednou bylo nutné řešení. Jo, co, honem někam zmizet, něco dělat? Kam? My jsme už na škole hráli ochotnické divadlo. Pan ředitel Kulhánek byl velký ochotník před Bohem, doktor Haller a tak dále a tak dále. To divadlo jsme provozovali vždycky v městském divadle na Vinohradech. To si pan ředitel najmul a tam jsme prostě vystupovali 3x, 4x do roka. Tím jsme se dostali do povědomí některých vinohradských režisérů, takže potom pár nás z té jeho herecké skupiny dostalo takové možnosti, že jsme už při studiích pod Kvinty, víš, už jsme třeba s Vaškem Boskousem statoval nebo hrál takové různé figury. Hrál jsem Emila detektivové, tam jsem se střídal s Rudlou Hrušinským. Hráli jsme s Korbelářem, se Štěpničkou, jejich děti, že? Tak, jak šli. Prostě jsme se mutali okolo divadla, takže když jsme maturovali, tak jsme už byli dost, řekl bych, protaženi praxí. Rozhodně jsme neměli trému vylézt na divadlo, ale nikdo z nás nechtěl být hercem. To nepadalo v úvahu prostě. To měla být medicína, tu za mě potom musela dodělat moje dcera, protože už jsem ji nikdy nedodělal. Vašiček Voska dělal práva. Jo. Nikdo z nás nechtěl skončit a přece jsme celá ta skupina nakonec u Kumštu skončili.
Jednak to zavinilo zavření vysokých škol a jednak to byla taková obrovská příležitost. Já jsem hned, co se to stalo, na podzim jsem se dostal k východočeskému, to znělo tenkrát hrdě, východočeské národní divadlo. Tam jsem začal hrát, tam jsem poznal režiséra Karla Svobodu, Jarouška Novotnýho a první role, první partnerky Zorku Janů. Ale najednou, a to je to hlavní, se rozneslo, byli jsme zrovna v Pardubicích na jaře a já už nevím, kdo v divadle začal říkat, je tady Škoda, ředitel ostravský, Jan Škoda. Jo, přijel, hledá herce. Tenkrát z Ostravy odcházela taková slavná ekipa, jak už to tak u divadla bývá, že jo, vždycky generace nějaká. A odcházel do Prahy, do Uránie, Honza Linhardt, Blanka Valeská, Marinka, Marie, no vidíš, to je, patřím do kavárničky prostě, no, je to hrozný. Vášová jsem chtěl samozřejmě říct. A několik ještě dalších kolegů a Škoda inovoval, by se dneska řeklo, soubor. No tak my jsme hráli přímo o Zlatou tělku ten večer, že jo. A každý si co jako říkal, mě to nezajímá, ale v duchu Ježíšmarja, tak. Máš Ostrava už tenkrát měla ohromný, to byla po Praze v té době činoherně nejlepší divadlo a zvlášť... To je pořád. No jo, já vím, to je pořád, to zůstalo. To a on už to bylo tenkrát, to jsem chtěl hlavně zdůraznit. A tak jsme čekali, co, no a dočkali jsme se, zkrátka bych to velmi rychle skončil. Druhý den jsem se dověděl, že do Ostravy půjdou a byli angažováni Eda Dubský, už bohužel nežije, Karla Vaňková, taky už bohužel není mezi námi, a já. My tři jsme byli angažováni od východu a já jsem sem přijel takhle na jaře hostovat Romea s Blankou Valeskou. Romea? Já chápu, že se divíte, ono při tomhle pohledu dneska. Máte na to svědky, ne? Svědky mám, dokonce já mám na to i fotografii, ale ty jsem radši nepřivez, protože ty mluví proti mně, jak si. To je ten exponát muzejní, v který se člověk změní. Ale to je stejně, tady to byl krásný život a já nelituji ani toho, jak teď vypadám a co se ze mě stalo, protože to byly nejhezčí moje léta Ostrava. To bylo něco překrásného. Zaprvé, to byl takový v pár letech takový vzorek života. Úkol, ohromná šance, práce skvělá, úspěchy byly tenkrát. Vynikající jaksi vzory okolo sebe, i učitele, ten Škoda byl přeci jeden z našich nejlepších režisérů, co já dneska mohu posoudit. Byl tu Palouš, že jo, v operetě tady byl Minský a tak dále a tak dále. Generace zajímavých lidí, od kterých se bylo co učit a velcí herci, pan Miron, paní Rýdlová, paní Kovaříková, slečna Hodanová, to byla plejáda mistrů. Já si stejně myslím, že je škoda, samozřejmě ne, ale jenom dík tomu, že obětovali život a všecko, celý svý umění Ostravě a že jí zůstali věrni, tak jedině dík tomu se nestali jaksi celorepublikově známí. Dík tomu se nedostali většina z nich do Národního divadla, podle mého soudu. Dobrý večer, já můžu teda přidat taky s nějakýma dotazama? Dokonce musíte, posaďte se. Pane Šrámku, já bych přešel ještě, totiž vy máte další profese, abychom se k některým z nich dostali. Ježmarja. Já jsem se vás chtěl zeptat na konkrétní. V roce 1957 jste se stal ředitelem Pražského divadla hudby. Ano, tam jsem přišel dočasně, jsem byl poslán, skutečně, tenkrát už se to říkalo, dočasně za kolegu, který rychle odcházel, říkal Šedařka, prosím tě, jdi tam, divadlo znáš, od začátku hrál jsi tam, režíroval jsi tam, budeš ho vést, jo, prosím tě. A ta dočasnost trvala 16 let. Takže jsem se stal služebně nejstarším ředitelem po Otovi Ornestovi, tenkrát v té době. Pane Šrámku, vy jste se při své práci v Suprafonu určitě setkal s celou plejádou našich vynikajících umělců. No, měl jsem to potěšení a tu, musím říct tu čest,
že jsem mohl pracovat s řadou našich nejlepších kumštýřů. Za 40 let jsem natočil 1100 snímků s mnoha lidmi, že to jsou vynikající vzpomínky, jsou na Karla Högra třeba. Jo, Lálínek Pešek, to byl zajímavý objekt ve studiu, ten byl neustále, ono to i z jeho hereckých výkonů tak vycházelo, že to vyzařovalo, on byl plný iniciativou, ještě tohle bychom mohli s ním točit, to byla rozkoš, to se muselo spíš brzdit, než přidávat. A Zdeněk Štěpánek, že jo, veliký idol, pač to jako moje generace byla poněkud jiná, než nyní poznávám v posledních letech generace a už několik generací mladých kolegů. My jsme skutečně ještě jaksi, když jsme někoho měli za mistra, tak jsme trpěli pokorou. A jako pracovat se Štěpánkem to byla úplná... Já třeba byl s tím jiným učitelem ještě pak na škole, ale já jsem třeba doslova nevěděl, jak z toho, když jsem měl dělat s ním první nahrávku jako režisér. Já jsem z toho měl úplný šok. A chodili jsme, samozřejmě včas. A přišel jsem na natáčení o 9 a přišel v 8:30, Štěpánek tam seděl. No, ježiš, trapas. Tak se jdu omlouvat a to. No nic, jenom pojď, jedem. Tak jsme pracovali. Druhý den se pokračovalo a říkám, krucifix, já tam musím být ještě dřív. Přijel jsem v 8, on už tam seděl. No tak to už mě šoklo, mač. Chudák seděl v setmělým studiu, tam nikdo nebyl ještě, aby mu odevřel, udělal kafe, nic. Tam ve tmě na kanapíčku, prostě mohutný balvan takovej. Říkám, pro Krista, vy jste tady, to je... A on viděl, že mě tohleto vysloveně znervozňuje, tak říkal, počkej, já ti to povím. Tomáš, tak šrámečku, já nemůžu už ráno dospat, víš. A jsem línej se holit. Tak já vstanu, oblíknu se a jdu k holiči. Jdu na Národní třídu do metra, tam si sednu. Pozor, to nebyla pozemní dráha, to je palác metro, v kterým on měl holiče. Tam si sednu, zdřímnu si, on mě mezi tím oholí. No a poč je ještě brzo a já už nemám kam jít. Rozumíš, už Nelu má ještě zavří, no tak jdu k tobě do studia. A tak vzniká to, že já jsem tu moc brzo. To bylo rozkošný, s ním byl skutečně Zdeneček. Můžeme vám Zdenka Štěpánka nějak připomenout? Jo, jo, jak bych byl rád. Třeba písničkou, kterou kdysi zpíval ve filmu? No to vám budu jenom vděčný. Tak hezký den jsem ještě nepoznal. Všecko je pro mě nějaký nový. Uprostřed lidí jsem já nejvíc stál a opájel se těma slovy. Každý mě chválí a každý chce mě znát. Já radostí jsem vůbec nemohl spát. A nejkrásnější bylo, když volali sláva. To bych chtěl věčně poslouchat. Svět mám tak rád a život se mi líbí. Neschtěl bych dát, co každému z vás chybí. Neschtěl bych zpívat, tančit, smát se a milovat. Radost, štěstí, srdce každému dám. Svět mám tak rád. A všecko je nějak hezčí, já nevím sám, jak říct vám mám. Chci, co mě přeje a vše, co mě život přeje, radost sebe rozdat vám. Svět mám tak rád, a všecko je nějak hezčí, já nevím sám, jak říct vám mám. Co mě přeje a vše, co mě život přeje, radost se mne rozdává. Tak, teď už to bude. Trumf. No, a tady je ta červená 7. Prosím vás, co to děláte, pane Vrchní? No, když jste říkal červená 7. Tuhle červenou 7. jsem měl na mysli.
Poslyšte, pane vrchní, promiňte, že vám to takhle řeknu do obličeje rovnou. Vy jste se na dnešek moc nepřipravoval. Ale ne, připravoval. Tak já si vás vyzkoušet? Můžu? Vás vyzkoušet. No. Tak mě vyjmenujte, pane vrchní, nejznámější osobnosti, které se kdy objevily na scéně kabaretu Červená sedma. Ano, tak nejznámější osobnosti to byly. A pak tam byl taky od, ano. No, mnoho dalších, že to bylo. No. Ne, já jsem se vážně připravoval. Já vám to hned dokážu. Film, prosím. Mami, nefilmujte to na mě, já stejně vím, že nespíte. Tak bude to. Ukažte tu ruku. Ne tu, na tu ruku. Tuhle ruku. Ne, Maria, já jsem to pořád. Jaký pak Ježišmarja, to co máte pod kožinou? Slyšíte mě? Počkej, já vám umřu, ale nebudete mít žádnej důchod. A ještě prstýčkama nebudete hrát. Co dříve, tedy já nikde nic nedělá. Zase nebudeme. Už jsem tu 20 let, poslední Vánoce, to všechno známe. Ukažte tu ruku, co máte pod kožinou. Prosím tě, nechybej! Řep, jak budeš vraždí Bejka. To víš, že jo, má něco pod peřinou. Prosím tě, má tam bez tak hovno. Má ho tam. Ne, Vladimír! Poslyšte, pane vrchní, víte, že vy nejste tak... Víte, že vy jste mě udělal radost velikou. Totiž málo kdo ví, že tahle ta babička v té posteli ve filmu Slunce, seno, jahody, že měla něco společného s Červenou sedmou. To se málo ví. To byla totiž paní Erna Červená, manželka doktora Jiřího Červeného, která se starala vlastně celý život a zvláště pak po smrti svého manžela o ten poklad archív Červené sedmi. Ona bydlela na kampě a tam byl jeden pokoj, kde byly noty z Červený sedmi, korespondence, gramofonové desky, fotografie, všechno. Ona znala historii Červený sedmi do nejdrobnějších detailů a skutečně taky na té kampě tam se vystřídalo to by mnohý historik a teoretik divadelní, literární mohl mluvit, poněvadž využíval jejich služeb. Ta paní Červená do svých 70 let se starala o ten archiv a poněvadž bydlela na kampě, kde se každou chvíli točí nějaký film, tak ji tam jednou vzali do komparzu, myslím si, že to tak bylo, vzali ji do komparzu poprvé, vzali ji po druhé a pak ona začala vyhledávat komparzy, poněvadž ona se nadchla z práce v komparzu. Ona říkala, já tam ráno přijdu na ten plac mezi ty baby, my si tam začneme prostě povídat, každá toho má ten svůj život, tohle z toho. My drbáme, najednou je večer a ještě mi dají 70 korun do ruky. Takže, no není, a ještě si říkáme, tak zítra si to dopovídáme, holky. A pokračujeme. Takže ona byla okouzená a od 70 let začala hrát, vystupovat v komparzech. Když jí bylo 80 let, tak nevím opět jako přesně, v kterém filmu dostala první epizodku, ale fakt je, že se v první epizodce filmové osvědčila, dostala další a stala se herečkou epizodních rolí, posledně rolí malých, začala mít kvalifikaci herecké třídy na Barrandově a skutečně po 80. já si zkusím vám vyjmenovat filmy během jednoho nebo dvou let, co natočila po i roce 80. Ona byla narozená 1900 rovných. Hrála Poklad hraběte Šamaré, Co je vám, doktore, Slunce, seno, jahody, Faunovo, Velmi pozdní odpoledne. Já nevím, prostě je to plejáda filmů. A jak se to o ní roztrušovalo prostě mezi režisérama, že to je fantastická babička a velice tvárná, poněvadž byla ochotná cokoliv sehrát před kamerou, tak
se dokonce oni dozvěděli zahraniční režiséři a začali obsazovat i do zahraničních filmů. A já si vzpomínám, pane Vrchní, to vám musím povědět, na dobu, kdy dostala roli v nějakém hororu západoněmeckém. Západní Němci tady utočili nějaký horor a já jsem se nachomejtnul potom, zrovna když natáčela tu hlavní scénu a vyprávěla mi, už zase na kampě, říkala, tak ty ani nevíš, co já točím. Teď točím horor. Odehrává se to o půlnoci na hřbitově, víš, my tam vstáváme z těch, jako my mrtvoli tam vstáváme z těch hrobů, oni mě oblikli do takový, do bílý noční košile, teď mě rozsuchali ty vlasy, ona měla vždycky takový jako do ruličky a velice upravená stařenka, no tady v tom hororu prostě bílý vlasy rozsuchaný a říká, a teď mě řekli, abych na tom hrobě, že potřebuju prostě, aby to bylo hrozný, víš, no tak já měla trošku trému, ale pak jsem si říkala, že jednak je to pro ty západní Němce, aby to opravdu jako to, horor, že jo, tak jsem začal vřeštit to. A teď ale v tom stánku kultury, teda v tom svém archivu, že jo, tato dáma začala mě předvádět, jak mrtvola prostě křičí, že jo, řve, křepčí a říká, no a poněvadž jsem si říkala, tak se jako z vlastní iniciativy, aby tomu ještě něco, aby to bylo ještě hroznější, tak jsem si prý vytáhl zuby před klapkou a no ty Němci byli odvázaný. A nespívala u toho náhodou? No to na mě ne. U toho asi nespívala, proč se ptáte? No, protože my teď budeme zpívat. Ano. Vážení přátelé, následující písničku věnujeme nejenom Červené sedmě, ale i Červené erně. Kdysi byl v Praze kabaret, nám legenda z něj zůstala. Pár stránek not, pár stránek vět, Buřinka, Fráček, volala. Kdysi byl v Praze kabaret, takový už objeví se stěží, komiků sedm anebo pět, však na to vůbec nezáleží. Říkala mi jedna vědma, kabaret Červená sedma, kdo se bavit chce, ten se tam pobaví. Že na smíchu lidí kutám, povídám si inu dutam, provedu to, co si vezmu do hlavy. Přišel jsem a jsou tu další mladší, ale i ti starší. Ferenc. Jindřich. Doktor Jiří. Kdo je zná? Eduard. Eman. A Vlasta. Publikum je lidí nasta, atmosféra vládne přímo líbezná. Kdysi byl v Praze kabaret, nám legenda z něj zůstala. Pár stránek rok, pár stránek vět, Buřinka, Fráček, holala. Kdysi byl v Praze kabaret, nikdo už ho nevykouzlí zpátky, a tak oslavme jeho vtipů svět, tak jako vesele se slaví svátky. Pane Vrchní, jednu kávu. A teď už jste jednu měl. Ale ne, to je pro našeho dalšího dnešního hosta. Pane. Vážení přátelé, dovolte, abych mezi námi přivítal vzácnou návštěvu člena Pražského divadla na Vinohradech, pana Zdeňka Řehoře. Dobrý večer. Prosím, jedna naše kávička Super Deluxe. Děkuji. Pane Řehoři, jak jistě víte, tak v naší kavárně jste se ponejvíce a rádo vzpomíná. Nechtěl byste si taky zavzpomínat na svoje herecké začátky? Co mi zbývá? Tak na prknech, která znamenají svět, jsem se poprvé objevil, jak se říká, že jo? Ano. Jsem se poprvé objevil asi ve 14 letech, když jsem ve skupině skautů přešel jeviště v divadle Český ráj v Jičíně, a kde jsme zpívali písničku Krásný vzhled je na ten boží svět, la, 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 no. Ale že jsem si tenkrát myslel, že
budu hercem, nebo že se tím budu dokonce živit, na to mě ani vesno nenapadlo. Ani jsem nechtěl, ani mě to nezajímalo. No a vidíte, uplynulo 7 let a já jsem skutečně se tím živil. Stál jsem na prknech divadla na Poříčí a statoval jsem, držel jsem kopí v ruce a tam na tom kopí byla useknutá hlava nějakého prince, protože neodpověděl na 3 hádanky kruté princezny Turandot. No ale já jsem byl nesmírně šťastný, poněvadž jsem se dostal mezi herce Buriana. A my jsme všechny tyto herce milovali, obdivovali. Já jsem sám byl dokonce členem D34, takže jsem měl možnost vidět všechny premiéry. Takže jsem viděl premiéru Manon Lescaut a Krysaře a Loretky a Pohádky o tanci. No a totiž abych taky řekl, že jakmile skončilo divadlo D34, teda divadlo Buriana, jakmile byla udána jako Pohádka o tanci a zavřelo se divadlo a Burian a Nina Jirsíková byli zavřeny a byli v koncentráku, tak divadlo, tento soubor připad pod městská divadla pražská. No ale tam nebyli jenom normální herci, tam byli také mladí herci herecké školy Buriana. Ta herecká škola existovala i po zavření, byla ilegální. Vedla ji paní Lola Skrpková, byli tam taky pan inženýr Kouřil a Jaroslav Pokorný. Bylo mi nabídnuto, abych se taky stal žákem té herecké školy, dělal jsem zkoušky, byl jsem přijat a my jsme se na podzim toho roku 41. usamostatnili a založili jsme divadelko. Sami divadelko Větrník na Národní třídě Utopičů. To je dneska československý spisovatel. A tam dole ve výstavní síni jsme hráli celou válku divadlo. My jsme vždycky večer, tam, když se zavřela výstava, jsme tam dali 99 židliček a hráli jsme prakticky celou válku. Co jste měli na repertoáru? No my jsme, samozřejmě nejdřív tam jsme neměli žádné návštěvníky, byli se neznámí, ale postupem jsme měli jakýsi úspěchy, když jsme třeba hráli Husu na provázku, Povídky spod Krkonoší Kubínovi nebo Soudničky Františka Němce. A největší úspěch byl Limonádový Joe, co jsme hráli skoro rok. No, Limonádový Joe, parodie, dostal jste se ke komediálnímu žánru a to je něco pro mě. Pane Řehoři, které komiky jste měl rád, kteří vás rozesmávali? A... No, já nevím, no, samozřejmě Laurera Hardy a Chaplin a tyhle, ale z našich jsem měl strašně rád Plachtu, Marvana. No Plachtu, zvlášť Plachtu, poněvadž jsem se měl tu možnost ho osobně poznat. Po válce jsme hráli, Větrník byl v Mozarteu. Dneska myslím, tam je Jirko studio Suprafono. Jenže to bylo původní divadlo Buriana, když jako začíná, že jo. Tam jsem taky viděl první inscenaci vynikající Věru Lukášovou. A tam jsme hráli na podzim a jednou o přestávce přišla uvaděčka, přinesla mi vizitku. Chtěl bych s vámi po představení mluvit. Plachta. Sám Jindřich Plachta, že chce se mnou mluvit, no tak to bylo ohromné, to jsme, jak ty říkáš, hráli o Zlatou tělku, tu druhou půlku, že jo. A skutečně tam Plachta čekal a nabídl mi, jestli bych s ním, s Františkem Kováříkem, Evou Šmeralovou, Vlastou Nimotovou, nehrál s nima divadlo, vesnické divadlo. Že je potřeba, aby po válce nejenom ve městech, ale i na vesnici lidi viděli a slyšeli české divadlo. Samozřejmě, že jsem souhlasil a potom hnedka v lednu jsme měli premiéru, slavnou tuchlovickou premiéru a pak jsme jezdili skutečně jako Zatila od vesničce k vesnici.
Přijeli jsme tam, postavili dekoraci, zahráli, pak si nás rozebrali, spali jsme každý jinde a ráno jsme se setkali a buď nákladňákem nebo řebříňákem nás odvezli do další vesnice a tam jsme zase hráli. Skutečně bylo to vynikající. Když tak hodnotím ten svůj herecký život, tak musím říct, že toto období s Františkem Kovářikem a Jindrou Plachtou, to bylo to nejlepší, co jsem jako zažil. Poněvadž se člověk od nich učil nejenom hrát divadlo, ale taky, jak oni hrajou, jak umějí hrát srdcem. A učili jsme se takovou tu hereckou pokoru. Rozumíte? Plachta to byl vůbec, to mluvit o Plachtovi to... Já jsem se právě chtěl zeptat. Humor Jindřicha Plachty byl velice lidský. Ano. A lidský humor... Tím se nakonec vyznačují i komické postavy, které vytváříte třeba ve filmu nebo na divadle vy. Dá se tam vystopovat ten váš obdiv k Plachtovi? Já nevím, jestli jako jsem něco načerpal z tohohle učení, ale samozřejmě, že člověk měl vzor, měl zářný vzor a tak je možný, že člověk jako se chtěl trošku podobat nebo něco jako dokázat taky. Jaký byl Plachta v soukromí? Prozraďte nám. Plachta, to by člověk musel mluvit jenom v superlativech. To byl nesmírně skromný, vzdělaný, ohromně vzdělaný. On měl velkou knihovnu. Taky, jakmile vyšly Poláci nějaké knížky, jako teďka vycházejí, po revoluci, sametové revoluci knížky, které jsme nemohli číst, tak že jo, po válce vycházely knížky, které jsme taky nemohli číst a Plachta vždycky koupil několik výtisků a pak nám to rozdával, říkal, to si přečti, to bude výborný. No, Plachta byl taky, rozumíte, neměl rád takový jako pochlebování, nebo tak, když mu někdo řekl mistře, tak říkal, prosím vás, neříkejte mě mistře, Husovi taky říkali mistře a pak ho upálili. Nebo vyprávěl takovou příhodu, co se mu stalo za protektorátu, kdy nebylo osvětlení, jak si vzpomínáte, poslední roky války, že jo, byla většinou tma, jenom takové modré světlo, vždycky jako bylo na ulicích i v tramvajích. Jednou nastoupí v noci do tramvaje a tam průvodčí, v každé tramvaji byl vždycky průvodčí, v každém voze, to už teďka není, že jo. Průvodčí, který se hnedka začal na Plachtu usmívat a Plachta si říkal, to je marný, jsem slavný, všichni mě znají, že jo, usmívají se. A skutečně taky hned další stanici nastoupil nějaký pán a jak viděl, Plachtu tak se, úplně se rozesmál a ten průvodčí k němu přišel a nakloně se říkal, Plachta, že? On říkal, to nevím, ale tomu pánovi svítí v kapse baterka. No, s Plachtou jsem se potom jsem se setkal v 50. letech přímo v divadle na Vinohradech, byl v naší šatně dokonce. Seděl tam, co dneska sedí Radeček Brzovádej. Ale o těch koncích, o tom posledním představení, co jsme zažili, když jsme se rozloučili s Jindrou, tak to bylo moc smutné. Radši vzpomínám na Jindru, na ty jeho postavy, že vy říkáte komik, ale já si myslím, že Plachta byl velký charakterní filmový herec. Jenom si vzpomeňte na toho bláznivého tuláka v Městečku na dlani, že jo, nebo na toho zlýho, zase úplně jiný charakter, zlýho profesora před maturitou, že jo, nebo zase na toho rozkošného profesora, který nechce složit profesorskou zkoušku v cestě do hlubin študákové duše, že jo. Zkrátka vzpomínání na Plachtu, to bylo opravdu to. No, byl jsem šťastný, že jsem měl možnost osobně poznat takové osobnosti, jako byl František Kovářik nebo Jindra Plachta. Můžeme se teď zase vrátit od pana Plachty k vám. Vy jste vytvořil také řadu televizních rolí. Jak se vám třeba pracovalo v televizi? No, jestli můžu, tak bych vzpomněl taky takové ty doby ledové československé televize, kdy se všechno vysílalo živě, že jo. Když živě se vysílaly inscenace, vždycky se zkoušeli pár týdnů, potom v den vysílání byla jenom generálka,
v dekoraci. Ta dekorace většinou byla jiná, než to bylo na zkuševně, takže se muselo improvizovat. Estrády, všechno bylo živé. A vysílání. A největší strach měli herci z vysílání Chvilky poezie, poněvadž se stávalo, že přece to bylo vždycky jako herec byl sám v záběru, že on měl trému a to a stalo se, že často byl výpadek. Taky se vyprávěly historky vždycky před vysíláním, že dokonce pan Zdeněk Štěpánek recitoval Máchův máj, že měl dokonce knížku před sebou, ale najednou zase nějaká nervozita, že jo, zapomněl, podíval se, tam to nebylo, začal listovat dopředu, tam to nebylo, dozadu, naskákat trapas. Nebo zase jedna kolegyně, byla to Jiřinka Petrovická, byla natolik ducha přítomná, že taky měla výpadek, ale začala dál mluvit, jako odevírat pusu, jako kdyby recitovala. A u všech televizorů bouchali do televizoru a kroutili do flíkama, že výpad zvuk. A pak jí to naskočilo a zase to recitovala. Mně se stala taková příhoda, dostali jsme recitovat s Mirkem Doležalem od Milana Kundery, nyní slavného světového autora, Poslední máj. No tak zase veliká tréma, že jo, no ale recitovali jsme s vášní a s citem. Tenkrát kamery neměly transfokátor, takže se, když se najíždělo na herci, tak najela kamera, že jo, přímo po podlaze. Dorecitovali jsme, neměl jsem žádný výpadek, byl jsem šťastný, druhý den jsem čekal ovace, potkám svého přítele Zdenka Bláhu, říkám, to už se usmíval, říká, já jsem tě včera viděl recitovat. A pan, jaký to bylo? No, já ti řeknu, v životě jsme se tak nezasmáli. Poněvadž, rozumíte, jak, no, recitoval jsi s vášní, ale jak na tebe najížděla kamera a poněž ta podlaha byla hrbolatá, tenkrát tam to byla podlaha ty měšťanské besedy, kde Jan Neruda tam chodil do tanečních, tak se to... Jak to vypadalo? Vypadalo a já jsem tam tak jako skákal. A recitoval vážně. V životě jsem se tak se Zdenkou nezasmál jako ten večer. Kilce poezie. Já se vás na tu spolupráci s televizí ptal také proto, protože jednou z vašich nejpopulárnějších postav byla postava tatínka v seriálu Fan Vavřincové, Taková normální rodinka. Tak to jsme tenkrát, pan režisér Dudek přines dva scénáře. Jeden tragický, to byla dramatizace románu maďarské spisovatelky Sabové Zabíjačka, kdy manžel zabije nevěrnou manželku. Já jsem měl dělat manžela, nebo hrál jsem manžela, Dana Medřická hrála manželku. A bylo jako zajímavé, napsal to, nebo dramatizoval to Dietl a bylo zajímavé, jak na tento čin se dívá syn toho vraha a dcera, že každý má jiný pohled. A Dudek říkal, no a k tomu budeme, k této tragédii, budeme ve stejném obsazení dělat takovou veselou hru, jmenuje se to Taková normální rodinka. No tak jsme to začali zkoušet, strašně se nám to líbilo, líbilo se to i lidem, takže přišlo další pokračování, paní Vavřincová napsala další pokračování, další a další, takže jednou za pár měsíců jsme se vždycky sešli a naskoušeli jsme to a natočili. No stali jsme se skutečně rodinkou a všichni na to hrozně vzpomínáme, zvláště že na tu nezapomenutelnou naši babičku Merinku Rosulkovou i na Danu Medřickou a na celou tu rodinku. Pak nám to zakázali, poněvadž prý to není socialistická rodina. Tyhle ty blázni, že to je bláznivá rodina, že to není socialistická, tak to zatrhli. Ale v prvním díle ten tatínek jako měl rád zvířátka. A v prvním díle byla taková scéna docela normální, tatínek něco píše, bylo tam napsáno ve scénáři, tatínek něco píše, přijde Eda, cupák,
řekne, já mám hlad, veme si štrudl, zakousne se do něho. Jana Štěpánková řekne, tatínku, Poldínka, švenk na podlahu, podívá se na podlahu a tam měla líst želva, Poldínka. To bylo docela jednoduché. Tak, že nejdřív si to naskoušíme, tak já jsem psal, přišel Éda, zakouse do štrudlu, už do třetího, poněvadž nejdřív si zkusil jeden štrudl, jestli je dobrý, že jo. Potom Jana řekla, tatínku, Poldínka, podíváme se, bude tam želva, dobře. Tak jdeme na ostrov. Klapka, já píšu, Éda, čtvrtý, štrudl, jo. Tatínku, Poldínka, podíváme se na podlahu, tam nic. Stop, kde je želva? Já jsem ji pustila, ale řekla asistentka, ale ta želva byla strašně rychlá, ta utekla. Tak znova, musíte ji poslat později. Zase, pozor, kamera, já píšu, Éda, pátý štrudl, tatínku, Poldínka, zase, švenknem, zase nic. Kde je ta želva? No ona je, pane režisér, ona je taková strašně živá, tady je hrozný vedro a ona je jako ryba ve vodě. Tak musíte ji ještě později poslat. Zase stejný, píšu, mám hlad, další štrůdl. Poldínka. Poldínka skutečně se objevila, ale strašně rychle někam a já jsem ji nemohl chytit. Já jsem ji měl vzít a dát do košíku. No tak, prosím tě, musíš rychle za ní, no, ona je taková strašně živá. No zkrátka, takhle, pak zase, už to všechno, byla i želva, byla v záběru, všechno, jenže najednou, dobrý, jede, a on říká, stop, byl tam mikrofon, tak znova. Zkrátka, asi po 15. štrůdlu, pan, někdo přišel na nápad, zřejmě pan režisér, že by se ta želva měla dát do ledničky, když je tak živá, že trochu stuhne a že na pravý moment se tam jako objeví v záběru. To je skutečně tak, dali jsme ji do ledničky, tam stuhla pořádně a zase já jsem psal, přišel Éda, říkal, já mám hlad, kousnul do 17. štrůdlu, ale už to nejed, poněvadž jenom přistíral, že kouše, poněvadž už nemohl. A Jana řekla, tatínku, Poldínka, podívali jsme se na podlahu a tam skutečně se hrábala pomaličku Poldínka, ano. A Éda prohlásil, v životě už štrůdl nechci. Myslím, že ochránci přírody se teď zvedli z křesel. No ještě nemáme zákon na ochranu zvířat. Pane Řehoři, kdybyste měl teď možnost si vybrat nějakou svoji filmovou roli, která by to byla? Kterou byste měl možnost zhlédnout? No, já jsem žádný takový filmový role nějaký známý jsem nedělal, ale jelikož, jako říkáte, ten váš obor je veselohra, tak já jsem měl to štěstí zase, že jsem spolupracoval s vynikajícím režisérem filmovým Martinem Fričem a právě jeho posledním filmu jsem dělal takovou zajímavou roličku. Nejlepší, tak bych prosil. Nejlepší ženská, že ano, nejlepší ženská. Nejlepší ženská života. Ano, mého ano. Života si to jmenuje. Ano. Tak prosím, jednu nejlepší ženskou pro pana Řehoře. Děkuji. Čekám na vás. Už je to tady. Na mě? Moje paní mi něco naznačila. Tak, co pak? Že jste přišel kontrolovat. Kontrolovat? Činnost zdejší pošty po odchodu starého Houtka. Já bych měl na vás prosbu. No prosím. Jak asi víte, moje paní by se tady mohla stát vedoucí, že? No to jo, ovšem. Ježišmarja, snad to není definitivní. No, definitivní. Co je dneska definitivní. Vidíte, ona o tom mluví jako o hotové věci. Ale co pak ženská, ale co byste potřeboval ode mě? Prosím vás, jo. Nemohl byste to zařídit, aby jmenovali pošmistrem někoho jiného? Jo. A proč? Já vám řeknu proč. Protože mě zničili. A nedalo jim to mnoho práce. Ten chlap je cvok. Já vím, vy si teď myslíte, že jsem cvok? Ale chraň, myslíte, že to nemá s mojí paní nic společného, ale má.
protože jí zlikvidují taky. Kdo? No, lidi. Závistiví lidi, že bude mít o pár stovek víc než oni. A vy si myslíte, že je to tak jednoduchý? Nesmírně, ona je totiž naivní, jako malé dítě, víte. Já si dával jaký pozor a dělal jsem jaká protiopatření a neubránil jsem se. Mně přijde nějaký syčák s jednorukou fintou, tady se přece jenom stahuje spousta peněz, že? To jo. A je vyřízená. Už se stalo, kamaráde. Ale já si myslím, že to vidíte moc černě, ne? Víte, já jsem učitel a kdybych vás teď zavedl k nám do školy, tak si pomyslíte, že jste blázinci. Co tam se děje? Víte proč? No, asi přijde inspektor, ne? Jak to víte? Jen mě to tak napadlo. Ne, to vás napadlo správně. Ano. A bylo by vám špatně z toho všeho jako mě. A neuškodí vám ve škole, že jste teďka tady? Ne, to jedno. Já jsem jednou řekl inspektorovi přímo do očí, co si myslím o našem školství. Vážně? A co bylo? Vyrazili mě z funkce zástupce ředitele. Vidíte. Pane vrchní, vyzývám vás k zodpovědnosti. Pane Ondřeji, víte, u nás se říká, komu karty v rukou šustí, toho pámbu neopustí. Pojďte si dát kartičku. To neznám, to já znám jiný pořekadlo. Nejdřív zpívej písničku a potom si dej partičku. Pánové, pardon, žerty stranou. Naschledanou. Naschledanou. Polibek za mřížemi je vždycky s obtížemi. Dvě duše nebi jsou blíž a letí až ku hvězdám. V jediném políbení je sen i probuzení. Dvě srdce dělí jen dříž a přece je člověk sám. Noční motýl v lásce znamená, že je marná, že je ztracená. Letí, letí, do tmy odletí, láska je radostí prokletí. Já chodívám rád, jen sám. Mám svou samotu rád, jsem sám. Sám se vždy usmívám, sám jen sobě zpívám. Moje snění nic nezmění, vím. Sám tím nejvíc získám, svému stínu pískám, písničku tu, kterou znám jen já sám. Jsem sám. Láska brány otevří. Tak málo, jen mít někoho vroucně rád. I slunce svato zář, dát lásce na oltář a v čáru tom své touhy.